být nějaký limit, od jakého chceme, aby nám ten přístroj dělal záznam. Vlastně můžeme se pomocí opěrky opřít o rameno a pomocí takového laseru, kde vlastně vidíme takovou červenou tečku, tu zamíříme na přibližně na místo, kde je registrační značka a vlastně po zmáčknutí radarů se takovýhle zvuk a ukáže nám to rychlost. Pokud je překročení rychlosti, automaticky nám to zaznamená fotku, je tam vlastně vzdálenost, na kterou to vlastně to bylo změřený, výsledná rychlost, datum, čas, takže tam potom není problém. Pokud není přestupek, tak se ta rychlost jenom zaznamená, ale samozřejmě fotka se neudělá. Dá se měřit až na 1200 metrů, to jako vás to změří, ale manuál je jasně daný na 400 metrů. Je to vlastně, dá se říct, stacionární radar na měření rychlosti, kdy my vlastně můžeme měřit i z vozidla nebo takhle ze stojek, jako je klasická stará trojnožka. Lze tam měřit dvěma způsoby, buď klasicky prostě budeme měřit příjezd takhle vozidel, který přijíždí k nám, ale je tady vlastně takzvaný mod motorka, kdy vlastně my si to vozidlo nabereme, nebo i ten motocykl, který samozřejmě nemá registrační značku vepředu, změříme ho po tvorbu vlastně video a my se můžeme za tím motocyklem, případně za tím vozidlem otočit a vlastně potom vidíme zadní registračku, zmáčkneme vlastně radar znova a udělá nám to vlastně fotku plus celé to video a ukáže nám tu výslednou rychlost.